Matyáši, počítal jsi, že bys tady mohl nastřílet tolik gólů? Trošku jo. Takže jsi vyhlášený střelec od jak živa? Jo. Jak dlouho hraješ fotbal? Čtyři roky. A mluví ti do fotbalu tatínek, radí ti, nebo to spolu rozebíráte? Radí mi. A je na tebe přísný? Jo. A jaké máš fotbalové vzory, kromě tatínka? Lionel Messi. A na jaké pozici nejraději hraješ v týmu? V levé obraně. A kam bys to chtěl ve své kariéře dotáhnout? Do Barcelony nebo do Real Madrid.